Ahoj, tady je Šohaj. V dnešním videu jsem se rozhodl, že vám osvětlím situaci, jak to bylo okolo platformy jménem Twitch. Dlouho jsem se snažil být loajální, ale bohužel to vidím tak, že to tak dál nejde a navíc jsem slyšel moře fám o tím, proč jsem dostal ban, tak si to osvětlíme a povíme si, proč se tomu tak stalo. Nejlíp, když dostanu ovládání do ruky, když už teda. A půjdeme na to. Po několikáté žádosti se tady můžete podívat, že co? Že jsem opět neuspěl s odvoláním. Doufám, že už to teď vidíte. A tady jasně ukazovátko. To je hrozný. Tady jasně vidíte, že to bylo teda odmítnuto. A máte tady napsané neoprávněné používání Twitche důvod věk. Stalo se tak 28. prosince 2021. Takže si uvědomíte, že máme s sebou rok 22 celý. A je rok 23, skoro polovina. Tak už je to skoro rok a půl. Nicméně, nevím, co jsem udělal tak hroznýho. Furt si toho nejsou vědomý. Nedokážu jim nijak zdůvodnit, že na tým streamu jsou s dětskama já. A že stream je psaný na mě, všechno je moje. A tudíž nevidím důvod, proč by tento ban měl na mě směřovat a být tak tvrdý a být na dobu neurčitou a být tak neoblomnej. Jsou tam lidé, kteří jsou obnažení, jsou tam lidé, kteří neudrží svoje potřeby, jsou tam lidé, kteří mají různé hnusné výroky, ať už na téma třeba druhé světové války nebo různých menšin a dostanou třeba týden nebo 14 dní nebo měsíc a jsou v pohodě a jedou dál. Nicméně já jsem stále na bodě mrazu, vůbec to nechápu. Nejhorší je, že všechno bylo řízeno z nedávistí a z pomsty a ze snahy mě zlikvidovat, což se teda nakonec povedlo na Twitchu. A prostě ti lidi mačkali a zkoušeli, kde co na co by se to mohlo navlíct. A ono něco z toho vyšlo, to je celý. Dál nevím, jak se mám bránit, nebo co mám dělat prostě. Myslím, že ještě se můžu zkusit odvolat znovu, tak to ještě zase zkusíme, ale jak vidíte, tady jasně máte napsaný důvod. Důvod byl věk, ne hanební fámy pomluvy, co mě druzí šířijou. A to, že prostě mě to nechcou dát, tak nevím, co bych k tomu řekl. Pokud by mi někdo dokázal pomoct, nebo dát užitečnou radu, byl bych za to rád. Jsou lidé, kteří měli ban třeba i 8krát na Twitchu a vždycky se vrátili. Bohužel já jsem dostal jenom jeden a jak je vidět, tak ani po roce a půl jako nikdo neuvažuje o tom, že by mi moje vysílání na platformě umožnil. Takže to je asi všechno, co jsem vám chtěl říct. Tady máte pravdu, jak to bylo. Žádný, že jsem někde něco někoho. Prostě žádný takový blbý spekulace. Jednoduše tady máte napsané, že je to za věk, za streaming osoby mladší 13 let bez dozoru. Je přesně řečeno a formulováno, jo. Ale tomu tak vůbec není, protože na streamu jsem byl vždycky a problém byl, že jsem asi nebyl vidět na kameře. To už teď řešíme tak, že kameru zakryju, když jsou tam a tím pádem je pohoda. Bohužel, že jsem to nevěděl. Mrzí mě to, ale nevím, co víc s tím dělat, nevím, jak dál se to snažit vysvětlit, nevím, jestli vůbec tím moje odvolací dopis někdo čte, jestli to jenom tak tam nevidí, a neudělají frk s tím do koše a nazdar, jako jo. Takže ahoj.
pokud někdo pomůžete, budu rád. Mějte se hezky a čau.